Všechny tyhle teorie mě vedou k jedné jediné, na které závisí všechno. Když vezmu celek, zůstane mi půlka? Je tedy možné přijít o všechno a přesto mít pořád polovinu? Podle této teorie je jasně dáno, že když umřu, tak stále budu žít. Ale je to skutečně pravda? Nemáme puls. Tlak na 40. Ztrácíme ho. Bez pulzu. Proč se lepidlo nepřilepí na vnitřek lahve? Proč lidé jezdí do lázní v Jáchymově, když je tam nejvyšší radioaktivita? Není to spíš nebezpečné? Proč se vždy sluchátka zamotají? Žijí ženatí dele, nebo se jim to jenom tak zdá? Je nemožné olíznout si vlastní loket? Dle jedné studie prováděné u 200 000 pštrosů během 80. let nestrčil ani jeden hlavu do písku. Proč se to o nich říká? Jakou rychlostí se šíří tma? Je Schrödingerova kočka živá? Jaké je synonymum slova synonymum? Když se na teflon nic nepřilepí, jak ho přilepí na pánev? Černá skřínka v letadle je nezničitelná. Proč se z toho materiálu nedělají letadla? Obětoval jsem všechno, abych našel odpovědi na moje otázky. Ztratil jsem kvůli tomu plnou schopnost žít, ale hlasy v mé hlavě se stále musí ptát. Máme se bát konce světa?